Co jsem říct, že si facku, vole. A dívej. Jak jsem jí psal? Co jsi psala, vole? Co jsi chtěla? Chtěla na ty prsa. Tak ona už něco koupila, ty prsa. Nevím co, vole. Ponožky. Ona, vole. V lékárně něco. Nevím, už mě psala, vole, že už to má, vole, že to poroste, vole. Jo, to poroste. Píčoviny, vole. Konvičku, vole. A psala, vole, už zase, vole, že si dali ty peníze, že to šlo pro chostámy, vole. To je fajné, vole. Díky, že není problém, vole. Super, vole, už zapíšu to znovu, co se dali. Co? Zapíšu to po celou dobytu, vole, vole. Dávám věce, vole. Skobičky. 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 Nový vodní čerpadlo.